Dobrý den, vítám vás u nových aktualit z obce. Opět po roce uspořádali v Bystřici tradiční výstavu zahrádkářů. Ta byla poslední zářijový víkend a návštěvníky neodradilo ani chladné a deštivé počasí, které celý týden doprovázelo. I přes nepřízeň letošního počasí se zahrádkáři nevzdali a jejich snaha byla vidět téměř na každém kroku. Na letošní výstavu zahrádkářů jsme si připravili naše vypěstky ze zahrádek, jak jablíčka, hrušky, papriky, švestky a hodně květin. I když ten rok byl takový všelijaký, bylo horko, nepršelo. Teď zas, když bychom potřebovali vystavovat, tak bylo hodně deště a dešť nám tu úrodu i ty květy na té zahradě hodně zničil. Hodně nám ptáci uškodili, nám ozobali jahody, maliny a teď klovou do hrušek, do všeho, co se dá. No a něco nám narostlo, jako ty brambory se podařily, česnek se mi podařil a cibule také. Jmenuje se Globo a je to přímo ze semena, není to sazečka. Se semínko dá do země a taká krásná až 3/4 kilo uroste. Výstava každoročně neodmyslitelně patří do bystřického kalendáře. Pokaždé se proto zahrádkáři snaží připravit pro své návštěvníky něco nového. Když je bohatší sortiment květů nebo toho ovoce, tak je víc těch stolů na aranžma a dá se to. No letos to bylo skromnější, víte, přes léto slimáci, potom sucha, potom deště, takže to jako, co jsme mohli, to jsme vystavili. Výstavu zahrádkářů si nenechali ujít desítky návštěvníků, kteří se každoročně těší na pohodovou a rodinnou atmosféru, která na této akci vždy panuje. Je tady tombola bohatá, je tady bohatý jídelníček, je tady dobré společenské setkání sousedů, přátel. Já myslím, každý si něco najde a najdou i ty hezké květiny, ty naše vypěstky celoroční. Návštěvníci si mohli výstavu nejen prohlédnout, ale také si vybrané produkty zahrádkářů nakoupit. Máme chryzantémy, máme vřesy, pan kaktusář svoji sbírku taky tady prodává a paní houbařka naše má nazbírané houby, byla na Oravě, nazbírala opravdu toho hodně a tam to je její chlouba, ta taky prodává. To leto bylo úplně příšerné. Já si nepamatuju takový rok, jako byl letos. Konečně to začalo, a i tady u nás. Sice ty houby, co jsou tady, jsou ze Slovenska. Začaly ty pravé hřiby, těch je asi nejvíc. A muchomurky už začaly taky. Zahrádkáři myslí i na nejmenší návštěvníky. Ti se svými výtvarnými výtvory podílejí na výzdobě výstavy. Dětičky chodí v pátky, celé školy. Polská škola, bystřická, česká škola, bystřická. Tak ty jako přicházejí a tak potom se radují. To je můj výkres. Nakoupí kaktusy, je i tombola. Hravé nejsou jen děti, i zahrádkáři dělají svého vyzdu vtipem. A tak mezi jejich exempláři mohli návštěvníci vidět různé neobyčejné kousky. Měl jsem v okrasné zahradě keramického ježka, kterému opadly štětiny. A jelikož byl škaredý, tak jsem mu vyřezal díru, dal jsem tam hlinu a tuhle tu rostlinku jsem mu tam sadil. Takhle vypadá po 3 rokách. Originál rostlinka nahradila jeho štětiny. Pak jsou tady ty rostlinky, jižní Afrika. Živé kameny se jim říká. Mají opačný cyklus, že to v zimě kvete a v letě má stagnaci. Kdyby bylo sluníčko, tak to je rozkvětlé, ty květy. Pak jsou tu bonsaje, jde pěstovat ze sukulentu, že? Dělají to kaudex, tady takové kaudexy, jo? Krystatní formy, to jsou prakticky poruchy růstové. Ale vypadá to zajímavě. Zručnost bystřických nechodí obdivovat jen místní návštěvníci, ale i kolegové zahrádkáři z jiných obcí. Výstava nádherná, i když nebyla velká úroda jablíček, tak tady je vidět, že se zahrádkáři starají, že jablíčka mají, protože zbytek pomrzlo. Co dodat, je to tady krásné, vždycky každým rokem, už jsem tady po třetí a pokaždé se nám to líbí. Počasí je každoročně nevyspytatelné a přesto se toho bystřičtí zahrádkáři nikdy nezaleknou. A tak se opět za rok mohou návštěvníci těšit na další ročník této oblíbené akce. Je to 500 let, co Martin Luther poslal arcibiskupovi své teze směřující k reformování tehdejší katolické církve. Půl tisíciletí reformace si přednedávnem připomněli také křesťané v Bystřici a reportáž z oslav významného výročí vám přinášíme právě teď.
Začátek reformace církve se připisuje na 31. říjen 1517, kdy augustiniánský mnich Martin Luther dle pověsti přibyl 95 tezí proti odpustkům na dveře zámeckého kostela ve Wittenbergu. Tím nastartoval obnovný proces, který dodnes neskončil a nachází následovníky po celém světě. V naší obci jsme shodou okolností 24. září slavili 235. výročí založení evangelického sboru. Slavili jsme je obě církve, oba sbory, luterské církve i slezské evangelické, čili i ten život našich evangelických sborů vyplývá z reformace, která přišla i sem na Těšínsko. V rámci oslav výročí reformace se letos v červnu zástupci obou protestantských církví spolu se starosty Bystřice, Nýtku a Vendrině sešli na památném místě za kámen, kde se protestanté tajně scházeli k bohoslužbám v období protireformace. Slavnostní setkání bylo také dobrou příležitostí připomenout si, za jakých podmínek bystřický evangelický kostel vznikal a jakými úskalími za o něch více než 200 let prošel. Tady kostelík v Nýtku byl postaven právě v té době, 1576. Nýtčané předběhli Bystřičany. Bystřičané až o 10 roku později postavili kostelík 1587. A samozřejmě, že před 200 lety byly jiné podmínky. Lidé museli více zápasit o svůj život nebo i o svou víru. Všechno bylo těžší, všechno bylo nákladnější. Nebylo tolik technických možností a vymožeností, přesto postavili naši předkové tento důstojný chrám, který je velkou výzvou vůbec tím, že zde stojí. Samozřejmě, že bychom si přáli, aby ten kostel byl vždycky plný, aby ti, kteří byli pokřtěni a konfirmováni, aby se sem vraceli, aby vnímali, že toto je jejich duchovní domov, ale člověka nemůžeme přinutit, ale jsme rádi, že oba sbory, sbor luterské církve i slezské církve, žijí, že podnikají různé aktivity a že se také čas od času setkáme na nějaké společné akci, třeba jako toho 24. a nebo také vlastně i v červnu na akci Spolu u stolu. A nejsou to jen akce přímo v Bystřici, kterých se obě evangelické církve účastní. Oslavy významného jubilea reformace mají celoplošný charakter. V letošním roce nás ještě 31. října čeká slavnostní bohoslužba u příležitosti 500. výročí reformace, které se zúčastní i představitel katolické církve, čili bude to určité ekumenické setkání s prvkem kajícnosti, vyznání hříchu, ke kterým došlo na obou stranách. Tato slavnostní bohoslužba se bude konat v Třineckém evangelickém kostele, jak bylo řečeno, v úterý 31. října v 17 hodin. Bude ji také přímým přenosem přenášet Česká televize. Tímto vás zveme k osobní účasti nebo k jejímu sledování prostřednictvím televizních obrazovek. Doražte v pátek 20. října v 15 hodin na slavnostní odhalení sochy Petra Borečka. Ten byl v minulých letech oceněn jako osobnost obce. Událost bude v parku Bystřice v centru obce. Akcí bude provázet Jaromír Šlosar, který je básník, spisovatel, dramaturg a redaktor Českého rozhlasu. To je z bystřického reportu vše. Opět za týden se na vás budeme těšit. Mějte se hezky a na viděnou.